Já jsem Tak a dneska vás zdravím u dalšího videa. Dneska se tady budeme dívat a reagovat na velmi strašidelné videa na YouTube. No vlastně jsou to prostě strašidelné videa. Takže uvidíme, jestli se budeme hodně bát. Nebo jestli se budete vy hodně bát. No, tak si to tady vyzkoušíme. Všechny videa, které tady sledujete, budete mít dole v popisku videa. Takže se můžete kouknout s kamarády. No, spíše se zkoukněte s kamarády na tohle videjko, protože to bude super videjko. Tak jo, ještě předtím, než si pustíme ty velmi strašlivé videa, tak tady chci od vás aspoň 20 lajků. Doufám, že to dokážete. Trošku klesáte s tou aktivitou, což mi je docela líto, ale tak doufám, že to zvládnete a jdeme tedy na ty strašlivé videjka. Jdeme si je teda pustit, jdeme na to. Takže jako první videjko tady máme s názvem Who's Hungry, což znamená, kdo je hladový. Tak, myslím si, že to bude velmi strašidelné, takže si to hned teď pustíme, ok? Oh. Velmi strašná písnička, je tam ice cream, je tam zmrzlinka, což je fajnový. Děti! To bude nějaký uchyl určitě, to bude nějaký uchyl. Co to má? Nějaké jablíčko? Ne, to je zmrzlinka. No samozřejmě tlustej hošek si jde pro to, no. Ty krásu, ta ruka. Tak to je jak moje celé tělo, myslím říct. A to holčičko si jde taky pro zmrzlinku. Shit! Ne! Ne! Zavolejte policii, halo! Zavolejte policii! Who's hungry? By David Ochs. Zavolejte policii, on je unesl. To bude strašidelné. Ne, háky! Na co tam jsou háky? Ne! A on je zavesel za tričko, dobrý. Jdou vidět kalotky, to není family friendly. Dobrý. Ice. Tam je někdo mrtvej. Ten muž někdo mrtvej, to si dělá srandu. Shit, on ho dal do mrazáku. A sakra. Chudáci děti, kde mají maminku a tatínka? Oni chtěli jenom zmrzlý chudanůček. Dávejte si pozor, děti. To si děláš prdel, fuj. To je mixer. Mixer, oh my god! Tam má rozmíchaného. To si děláte srandu. Fuj, on si rozmíchal toho kluka. A ten to bude jíst, fuj, to je kanibál! Ta holka se z toho dostala. Hej, tak co s vámi zrobí? Já chci vědět, co zrobí ta šulinka. Co to máš, hák? Fuj, tak je oko, vidíte to oko, fuj. Dávej pozor, holčičko. Když se zachrání to ne, ticho, ticho, hlavně ticho. Pš, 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 tlusto prde, ticho. Sakra. Dávej pozor. Ty vlasy, fuj, viděli jste to? To je ten rozmíchaný kluk. Co dělá? Jo, pořádně ho sejmi, prostě ho zabodí do krku. Pořádně, o, pojď, pojď, držni ti palce. Ale ticho. Nemlčička. Jo! Jo! To je frérka, to je největší borka, hej. Ty kráso, nice, to je typka. To je fakt typka. Ona fakt zabodla. Tak jo, a teď by zachránit toho svého tlouštíka, že jo? Napište tlouštík do komentářů. Oh shit, pojď, ne se zbudí onem. On bez tak není mrtvej, pojď. Fuj, co děláš, tlusťochu? Ne! To nejes. Až to hlavně nejí. To snad nebude jíst. To, ne. Ne, ty sníš kluka. Ne! Ne, fuj. Fuj, já se na to nedokážu, fuj. Vidíte to? On to na mě sežral. On si to na mě bere se... Oh shit. Zdrejte! Však ho zabudl do lavy, jak může žít? Utíkej! Utíkej, holonem!
Jo, dej to na Simonu, kouzne, dobře tak. A teď zmáčni to. Ty kráso, zmáčni to pořádně, pojď. Pojď ty kráso, pojď ty kráso, to je akce, pojď. Pojdem. Jo! Ježiš, pardon, ale... Ne, co? Ne, pozdí. Nice, teď jí podal ruku, frajer, ten tloušťík. Konečně mi se ten tloušťík líbí. To si děláte srandu, takovéhle videjko. Až taková dba. Pěkný, moc pěkný, tak jo, konec, ty kráso. Musím říct, že tohle bylo fakt strašidelný, protože ty kráso. Já jsem se bál, že zabije děti prostě, ten, že zase sní jak tamto, ale chudák ten kluk, co tam byl zbražený už. Moc chudák, je mi ho líto, strašně, fakt. Napište do komentářů, jaký bylo tohle video, napište jedničku a jaký bylo tohle video. Napište to tam, jdeme tady na další videjko, na strašidelné creepy. Další videjko, já se jenom zkontroluji, jak vypadám, že jo. Další videjku tady máme grit, co znamená chamtivost, a určitě všichni znáte chamtivost, něco dostanete, ale chcete za každou cenu víc, takže toto je o tomto creepy strašně strašidelné videjko, takže si to hnedka pustíme a jdeme na to, jo, kuličci. Grit, short film Ali Sedejani, prostě chamtivost, jo, tak jo, penízky a nějaký fetka, má tam pistol, od velmi, velmi pěkná animace, musím uznat, hodně, hodně pěkná. Peníze. Když zmáčkne, má peníze. Chamtivost. Takže chce ještě víc, že jo? Takže má víc peněz. Víc a víc a víc a víc peněz. Ale díky tomu mu to udělalo velkou bouli. Já už to chápu. Jo, takhle. Chce víc a víc peněz a díky tomu bude mít jakoby větší vztek a tak. A když to zmáčkne... Když to zmáčkne, tak mu všechno zmizí. To si děláš srandu. Chamtivost, já říkám. Chamtivost je to nejhorší, guys, takže... Pokud bude chtít víc a víc, tak víc problémů se budu dělat na obliče, jakoby to je tak vyjednáváno v reálném životě, že jo? Jakoby akorát to je... Takže když se všeho zbaví, zůstane mu jenom jedno. Takže musí to zůstat, tak, jak to je. Takže on neví, co má dělat, týpeček. Chamtivost. Získal všechno a ztratil všechno. Nemačkej to! Ne, nechtěj zase znovu víc! Nechtěj znovu víc, ne! Pěkný, krátký, ale vystižný, musím říct. Jestli jste nepochopili, o co se tu jedná, tak bylo o tom, že prostě chtěl víc a víc a když dostal víc a víc, tak měl tím víc a víc problémů. Ale jakmile se všeho zrušil, tak znova, to je těžší získat. A když to znova zmáčkl, tak se stalo něco strašného. Stalo se úplně to nejhorší. Takže bacha, dávajte si bacha, kolik dostanete, tolik si nechte. Nebuďte prostě chamtiví, že jo? Prostě nebuďte chamtiví, guys. Tak teďkom si teda pustíme další video. To se jmenuje Behind Closed Doors, takže za zavřenými dveřmi. Koukneme se teda, jaké to bude, a koukneme se na videjko s názvem Za zavřenými dveřmi. Jdeme na to. Tak. Buton film, pěkný. Knoflíkový film. Jo, to je taková jiná animace trošičku. Je tam nějaký kluk a tam se rodiče prostě hádají, že jo, vzadu. Vzadu se tam prostě hádají rodiče. A někdo škrábe na dveře. Teda, ne, na dveře, na skříň někdo škrábe. Nějaká noční můra. Oh shit. Já se bojím. Já se taky bojím. What's all this racket? A monster. A monster. Boj se příšery. Boj se příšery za dveřmi. There'll be trouble. But a monster. There's no such thing as monsters. On mu nevěří. On říká, že neexistují monstra. On říká, že neexistují monstra za zavřenými dveřmi. A to monstro tam určitě je. Protože vždycky to tak bude. V těchto strašidelných videích. A já se dost bojím. Kde jdeš ty, kluku? Něco tě napadne! Něco tě napadne, kluku! Co to je?
Co to? Zavřete dveře všichni! Takhle zavřete si oči! Ne, já si musím mít otevřené. To je reakce a to musím vědět. Dobrý. Zmizelo to. Je! Ale mámo, mámo! Ona je hodná na něj maminka. Řekla, že to je otec, že jeho, že je příšera je otec. Ten táta bude svině. Ten táta bude zlej, to se nesmí dělat. Nesmíte nadávat na svou ženu na, nebo na holku, nesmíte být. On zbíjené. Opilej, zlej otec, zlej chlap, to se nesmí dělat. Ne. On jak odejde, tak jí zmlátí, to ne. To nesmí. Ne, to nesmí. To nesmí, ne. A teď se zase budou hádat, že jo? A zase to monstrum. Zase to monstrum. Pust mě ven, Gregory! Pust mě ven! Ne! Nic tam není? Tam nic není? Kde zmizel? On bude za ním. On bude určitě za ním. Ne, dobrý, tak nic. Oh shit! Běž za mamkou nebo za otcem, ale oni se hádej. Ona brečí, jeho mamka brečí. Ne, on jí mlátí. To se nesmí! Nikdy nemáte svoje ženy nebo holky, to se nedělá prostě. To je zlé, to by tu nemělo patřit, takový lidé. Shit. Ne. On jí mlátí. To si děláš srandu. Jí krvací hlava. A teď ho zmlátí. On ho zbije. To je zlej otec, to je zlej otec! Hey, get back here. Zlej opilej táta. Don't walk away from me, boy. Já už to chápu. Já už to chápu, pak vám to neřeknu. Koukejte na to. Teďkom. Se s něho stane to monstrum. To byl celou dobu on v té skříni. Koukejte na to. To byl celou dobu on v té skříni. On byl to monstrum. Co už nesnášelo, jak bije mamku, nesnášelo svého otce, jak bije matku, tak se s něho stal monstrum. Oh shit. Shit. Ono sežere. On krvácí. To si děláš srandu. On ho vážně zabil. Oh my god. Ne. To byl celou dobu on se... Shit. Jeho tata je mrtvej, ale... Ta mamka žije! On jí pomůže. To je syn. Sice ho jako, jinak to nešlo, že jo? Už je konec, mamko. Oh shit, tak teď nevím, co je správně. Tak teď vážně nevím, co je správně na tomhle, na téhle animaci. Vlastně zabil člověka, ale jenom kvůli tomu, že byl jeho mamku a prostě to nechtěl, aby to pokračovalo, tak prostě ten syn zabil svého tátu. Tak já nevím, co je správně prostě. Tak jo, měli jsme tu 3 strašidelné videa. Pokud byste chtěli další 3, tak tady musíte fakt překonat nějaký ty to, co jsem řekl. 20 lajků a tak. Tak jo, doufám, že to tady překonáte, protože už dlouho jste nebyli nějak aktivní. I tak si vás vážím, netopíci, miluji vás, takže tak. Nezapomeňte dát ten like, popřípadě odebírejte a nebo zjete. Já se těším další videa na učitelů, co dělám. A účet, prosím. Tak jo, doufám, že se vám líbilo tohle video. A
kdo zůstal až tady po outru, tak napište do komentářů, napište dolů do komentářů, dolů do komentářů 69, prostě tam napište číslo 69, já se napiju tady. A napište tam tu 69. Tak jo, pa pa.